Počkej, si musím, no, a budeme převlíkat, budeme jinou koštěm. To všechno hodíme, no to si ještě večer do pračky. To ještě všechno hodíme do pračky. No jasný. Počkej, ty máš tvaru. Počkej. Tak, kdo to brkl? Kdo si to brkl? Kdo si... Ti se ona už... No, dostane nosní dírky, dívej se, co dělá s tím nosem. To mám po mně ty nosní dírky. No dívej se na to, co vlastně dělá. Co si dělá? No. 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 Ona chce mluvit s maminkou a s babičkou. No. Počkej, tak to má půl obličeje, má ve stínu. To nejde tak. Já to točím. Já nefočím. Sofinečko. Na bříčko ji můžeme dát. No.